Strana 53 před druhým cvičením vidím další žlutý rámeček na této stránce. O čem pak je? Ten vypadá podobně jako ten nahoře, ale rozdíl je v tom, že já znám nějaké části z celku a mám dopočítat úplně celý celek. Všechno. A zase mě tohleto znázornění říká, že nemůžu počítat přímo, že musím přes jeden díl, jednu část. Takže tři čtvrtiny bombónu z bombonier je devět. Takže devět. Já, abych zjistil tu jednu čtvrtinu, tak to rozdělím na tři stejné části. Devět děleno třemi rovná se tři, čili jedna čtvrtina bombónu z bomboniery jsou tři bombony. No a já chci dopočítat všechno. Čtvrtin je v celku 4, takže to vynásobím čtyřmi. Tu jednu část, 4 x 3 rovná se 12, takže 4 čtvrtiny bombónu z bomboněr je 12 bombónů. Tak pojďme se podívat na druhé cvičení. Přečteme si zadání. Zapište dle grafického znázornění a vypočítejte. Tak, dvě pětiny bombónů tady je bomboniera, dvě pětiny bombónu, to vidím, že jeden, dva, tři, čtyři. A já mám vypočítat, kolik bombónu obsahuje celá tato bomboniera. Můžu si to tady dopočítat, to bude pro mě taková kontrola, ale já musím počítat přes jednu pětinu. Takže 4 děleno dvěma rovná se dvě. No a já mám vypočítat celek 5 pět pětin, takže 5 pět pětin rovná se 5 krát 2 a to se rovná 10. Tak, 3 čtvrtiny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jdu na 1 čtvrtinu. To znamená 9 děleno 3 rovná se 3. No, a čtyři čtvrtiny, to máme čtyřikrát tři, a to se rovná dvanáct. Takže v této bomboněře je 12 bombonů a tohle to si zkuste sami. Chviličku počkám, nic si nevypínejte. Tak, kolik je teh? Tak, to už máte. Kolik? Deset. Co teďka budete počítat? Jednu sedminu. Jak pak ji budete počítat? Těch 10 rozdělíte na pět částí, tak 1 sedmina rovná se 2, a celek 7 sedm sedmin, ten má 7 krát 1 část rovná se 14. Tak nezbývá nic, než zkontrolovat. Výborně, tak fajn. Takže z nějaké části vy dokážete už nyní vypočítat, co obsahuje celek.